Dále přistoupíme pro jednání bodu číslo 10, úvodní slovo kolega Belani. V tomto bodu by zastupitelstvo městské části mělo schválit založení fondu pro poskytování příspěvků společenství vlastníků jednotek na provedení regenerace bytových domů a dále status tohoto fondu. Tak děkuji za úvodní slovo, otvírám diskuzi bodu číslo 10. Kdo tady je přihlášen? Pan Rybníkář má slovo. Rybníkář, já chci říct, že stejně jak už jsem avizoval několikrát předtím, tak se domnívám, že aby tento fond splnil řádně svůj účel, že účelné ho doplnit nebo upravit, a to následujícím způsobem. Jednak vypustit omezení na dvě lokality, které jsou uvedeny v příloze, to znamená vypustit přílohu a vypustit z textu větu, která na přílohu odkazuje. Dále, aby výdaje použité tímto způsobem nepřekročily určitou stanovenou částku, tak doporučuji zastropovat textu toho statutu sjednanou nebo prostě dohodnutou výší stropu, to za druhé, a za třetí doporučuji, aby bylo zavedena povinnost, aby takto používané prostředky bylo možno uvolnit prostředku městské části pouze na zakázky, které budou vybrané postupem uvedeným v zákoně o veřejných zakázkách. Pokud bude předložený materiál doplněn a upraven tímto způsobem, tak jsem připraven pro něj hlasovat. Děkuji za pozornost. Dále s technickou pan Kos.